čas ztišení. Rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na první neděli adventní. Evangelium podle Marka, 13. kapitola, 33. až 37. verš. Ježíš řekl svým učedníkům: dejte si pozor, bděte, protože nevíte, kdy přijde poslední den. Je to podobné jako s člověkem, který se vydal na cesty. Odešel z domu, dal svým služebníkům plnou moc, každému jeho práci a vrátnému nařídil, aby bděl. Bděte tedy, protože nevíte, kdy přijde Pán domu. Zdali na večer, nebo o půlnoci, nebo za kuropění, nebo ráno. Aby vás, až z nedadání přijde, nezastihlo, jak spíte. Co říkám vám, říkám všem. Bděte. Dnešní evangelium začíná příkazem a končí ve stejném duchu. Buďte bdělí, buďte pozorní. V Bibli nalezneme mnoho míst, v kterých je modlitba spojována s bdělostí. Výrazným příkladem je Getsemanská zahrada, kde Kristus v agónii žádá své apoštoly, aby bděli a modlili se. Rada je jasná. Abychom se vyhnuli pokušení, musíme být v modlitbě bdělí a plně soustředění. Modlitba není pasivita. Zapojuje celého člověka. Je to akt vůle, v němž spojujeme své srdce s Bohem s nadějí na úspěch. Bůh nás nesklame. Dnešním zamyšlením nás provázel Monsignor Jud Tadeusz Okolo, apoštolský nuncius. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.